O uplynulém týdnu se na kurtech tenisového klubu Ústí nad Orlicí konal jubilejní 20. ročník tenisového turnaje Ryder Cup mistrovství České republiky jednotlivců v kategorii mužů a žen, ve kterém se po 18. v řadě rozdělovaly tituly mistrů České republiky. Na začátku jsem měl trochu strach ze dvou důvodů. Trošku mě mrzelo, jací hráči se na poslední chvíli odhlásili, to znamená Mertl, Hernych, Pospíšil, Minář. To mě mrzelo, protože to jsou všechno hráči domácí desítky. A druhá věc samozřejmě v pondělí to tragické počasí, protože jsme neodehráli ani polovinu plánovaných zápasů a to nevěstilo nic dobrého, naštěstí se to podařilo dohonit. Od úterý se již hrálo dle hracího plánu. Celkem 32 mužů a stejný počet žen se v průběhu týdne propracoval přes čtvrtfinále, semifinále až k pátečním finálovým zápasům. Do finálového zápasu dvouhry žen nakonec postoupila Zuzana Skočdopolová-Zálapská, držitelka 4 titulů mistryně republiky proti Dianě Šumové. Já se s tím servisem tady peru prostě od začátku, úplně mi nesedl a dneska mě teda začátku moc nepodržel. Nebylo to jenom větrem, bylo to tím, že nějak jako tím nadhozem a vším. Neměla jsem to zčasovaný a trošku se s tím prala, no. Čtyřnásobná mistryně republiky nakonec obhájila loňské vítězství. V Ústí nad Orlicí triumfovala po čtvrté v řadě, celkově tedy po páté a překonala bilanci Ivety Gerlové, která u nás vládla v letech 2006 až 2008. Tak bylo to hrozně moc vyrovnaný do toho stavu 5-5, kdy jsme si drželi servisy. Trošku mě sráželo to, že ona si ho držela strašně jednoznačně a já jsem o ten svůj vždycky šíleně bojovala. Pak si myslím, že rozhodl ten game na 6-5, kdy jsem jí poprvé prolomila vlastně podání. A začala jsem si věřit. Je to o tom, že máte set v zádech, vedete 1-0, jako i ta psychika pracuje, že jo? Věříte si a já už jsem si pak věřila. Zuzana Skočdopolová-Zálapská. Po vyhlášení výsledků a předání ocenění ženám čekal kurt číslo 1 na finálové utkání dvouhry mužů. V té podle očekávání nastoupil Roman Jebavý, nasazená jednička mezi muži, proti Václavu Šafránkovi. Od začátku se snažil vítěz diktovat tempo hry, především z forehandu tlačil soupeře za základní čáru. Zaplněná tribuna často tleskala pěkným výměnám plným razantních úderů. Roman Jebavý zvítězil nad Václavem Šafránkem schodně 6-3, 6-3. Hnedka první game jsme začali na hodně dobrý úrovni, oba, že hnedka od prvního míče byly dobrý výměny. Hráli jsme vlastně vyrovnaný výměny ze zadu, ve kterých jsem vždycky to zahrál docela dobře, že jsem byl lepší. Tak potom Vašek začal trošku víc riskovat, si myslím, protože viděl, že ze zadu jako jsem byl dneska lepší. Dobře jsem to otočil z 1-2 na 5-2, kdy vlastně potom konec jsem proměnil na čtvrtý mečbol, už jsem taky pak začal být trošku nervózní, když jsem to nemohl konečně furt udělat a naštěstí jsem to udělal, dopadlo to dobře. S gratulací přichází také starosta města Ústí nad Orlicí Petr Hájek a za Ústecký tenisový klub Marcel Hamerník. Čekal jsem, že to finále bude daleko dramatičtější, ale Šafránek měl údajně zdravotní problémy, nějaký potíže ze zuby, takže to asi ten jeho výkon limitovalo. Ten mužský pavouk byl solidní, pokud je o ženy, tam ta konkurence byla slabší. Já si myslím, že potřeba vyzvednout 5. titul Zuzany Skočdopolové, která prostě se zapsala do historie Ryder Cupu.